Tomáš Martiník, hlavní trenér dnes vítězných žen Vítkovic. Tomáši, jak dnes hodnotíte utkání? Hodnotíme ho pozitivně, velmi pozitivně, protože jsme, myslím, že první třetinu byli lepší, zase jsme se dostali do vedení. V druhé třetině opět, znova jako včera, jsme vypadli trošku z role. Potom jsme se bohužel nechali zbytečně vylučovat a tam jsme asi přežili takovou nějakou vlastní takovou zápasovou smrt, kdyby soupeř asi odskočil, tak už bychom to asi těžce honili. Nicméně srovnali jsme se a třetí třetina si myslím, že byl zážitek pro všechny, protože tam jsme nejednávali góly, ale i ten závěr jsme uhráli takovou bojovností, kterou jsem ještě u Lexnat ani neviděl, takže to bylo rádo se koukat a holky v tu chvíli strašně chtěli a ten věděli, že ten zápas tentokrát ubojují a nepustili vlastně soupeřky ani do pořádné šance. Takže jsme rádi, vyhráli jsme, myslím, že jsme i soupeře přehráli nakonec a je to pro nás velké vítězství. Vy jste finský tým porazili po druhé v řadě, stejně jako loni. Co platí na Finky ze strany Vítkovic? Platí na ně chytat ten jejich výřivý rychlý pohyb. Je to trošku složitější se v tom jako nějak takticky na to připravit, je to prostě hodně výřivé a člověk musí být hodně na nohách a hodně v hlavě rychlý a rychle k ním přistupovat, protože ty Finky opravdu tohleto mají. Ale víme o tom a dokázali jsme to. Je to o tom potom o morálu, o chuti, o soustředěnosti a tohleto na ty Finky platí a samozřejmě potom dávat goly, no, protože vždycky se čeká, že Finky nějaké goly dají a my jim musíme dát vždycky víc. Pohár mistrů je tímto pro vás u konce. Jaká bude vaše nejmilejší vzpomínka na něj? Asi ta třetí třetina teďkom, no. To bylo opravdu něco, co jsem si říkal, že takhle prostě se hraje, takhle se hrají velké zápasy, takhle se hraje o medaile, o cokoliv. A věřím, že i třeba pro ty naše mladé holky, které tady byly, tak je tohleto zážitek, který uplatí potom i v extralize a potom ve své kariéře dál, protože se naučili hrát velké zápasy. Nebo lépe řečeno, učí se takhle hrát velké zápasy. Já vám moc krát děkuji za rozhovor. Taky děkuju.